Je tady gól Jakuba Řezníčka, kterým zbrojovka šla do vedení. Gól takový na hraně offsideu, možná za hranicí offsideu. Jak to vnímáš? Bez čáry, bez kalibrované čáry asi těžko rozsoudit, ne? Nebyl offside. Nebyl offside. To je jasný. No, tady to tak jasný není teda, Milane. Jak je? Sice není kalibrovaná čára, ale je tam přesně taková ta čára postřihu trávníků. Nicméně za tebe video nebylo a já jsem někde četl, že ty jsi velký fanoušek videa. Byť to má ty nedostatky, že ještě nemáme třeba kalibrovanou čáru na offside. Tak nevím, kde jste to mohl číst, já jsem to nikomu neříkal. Já jsem to nikomu neříkal, prej. Ale fakt, že tomu fandím, tomu varu, že sice někdy, když si vsadím na počet gólů, tak ty, který nám jakoby smažou, to je škoda. Ťaháme 2,5+, třeba, že jo, ti, co sází o trochu, tak ví, jo. Ale jsou jinak jako zastánce toho, že ten VAR je dobrý. Když jsme viděli Jakuba Řezníčka, on už jenom 4 góly od vstupu do klubu ligových kanonýrů, ale vlastně to byl během kariéry taky takový průserář, taky říkám, asi jako Milan Pacanda. Dají se srovnat jako ty dva charaktery? Neřekl bych úplně srovnat. Já jsem byl taky průserář. No ale myslím, že tam byly v jejich případě obou ty herny, že jo? No tak... Ty blikátka, jak to bliká, ty tam hážeš. Kluci si zkusili nějaký jiný koníček a teďka si myslím, že už prostě zase jako volnočasovou aktivitu. Mají jiný koníčky, no, to tak někdy je. A důležitý je, že jsou tady sama. Důležitý, že jsou tady sama, že si to prostě něco si uvědomíš, protože někdo to bohužel končí to nešťastně. Jasně. Víme ty případy, kluci někteří spáchali sebevraždu a vlastně i o tom Mildad asi píše podrobněji v knížce, nicméně důležité, že jsou tady a že si to jakoby pak lidsky trošku taky uvědomíš a začneš se do normálního života. No. Aleši, ty jsi to tam nikdy neházel? Když jsi byl v té Americe, byl jsi tam v Las Vegas? Byl a samozřejmě jsem si hodil, jako tam to jsem musel, i ruletu jsem si tam zahrál, nic jsem nevyhrál, ale já jsem mýval takovej zvyk, že když jsem odcházel hodit, jsme jako dívali na kulečník, a na šipky a když jsem odcházel, tak drobný, který jsem měl v peněžence, jsem vždycky hodil cestou a nikdy jsem se jako nerozměňoval nebo něco, jenom ty drobný, co jsem měl u sebe a jednou jsem vyhrál 11 litrů. Na tohleto, tam prostě bohužel... Tady nebo ve Vegas? Ne, 11 litrů tady. Nespálený. Jasně, jako Roman už tam měl kalkulačku, už to viděl v těch dolarech. No jasně. A prostě najednou se to vysypal, prostě jsem okrad nějakého toho nuzáka, který tam stál celý večer u toho, našťavil mi to, že jo, a já jsem potom tu 10 korun, co jsem měl v kapse, tam hodil a vypadlo to. Hele, a všímáš se, že ti teď nikdo nezatleskal? Nikdo, no. Nikdo. Ale to je... Ti závidě, 11 tisíc, jo, a no. To bylo fakt neskutečné. Tady nespíš říkáš, že jsi úspěšný. Mluv o sobě, no. Že nic nedokázal. A lidi tleskají, dívej. No. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.